Neviděli jste mě, ale přesto tu jsem byl. Vítejte u dalšího dílu Lester v divočině. Kamera, pojď za mnou. Pojď se, kameraman. Pojď se, takhle tě máma nevychovala, ty bazara. Pojď jo. Takže když jste ztracený v lese, když potřebujete najít zdroj vody, to je strom, vy dementi. Tam asi zdroj vody nenajdete. Musíte přemýšlet jako člověk, jako já. Jako dravec. Nejen zdroj vody, ale i zdroj jídla. Zdroj vody. Víte, co to znamená? Pití. Pitná voda. Ne ty demente. Tohleto je o přežívání. Kdyby se ztratil v lese, ne když si vemeš sebou kofolu. Nejmenovanou kolu jsem chtěl říct, kurva. To je pití. Roste speciálně v přírodě. Je to takový jeden vodní zdroj. Pojďte ho hledat, kamera. Je tu klacek. To znamená zdroj vody. Pojďte tam. Myslím, že to neznášel. Je to zlatý zdroj. Je to zlatý důl. Musíte ochutnat. Nemá bublinky. Se prdeli, dáme pánové. Když se to pití nemá bublinky, není to vůbec dobré, nedá se to pít. Tato nejmenovaná kola je odporná bez bublinek. Pojďte sem. Musíte si připravit zbraň. Dostaneme. Ty piče, je to velký. 5 metrů nejmíň, bo. 5 metrů nejmíň. Pojď takhle. Byl ten kámen, ale vidíte to? Je to hlína. Je to kuka. To je dobrý jídlo. Ne, 50 kg. 50 kg. Tak kučino. Piče, neopět chyba. Bude pršet. Takže, druhý krok. Zdroj potravy. Když se máte se, nemáte stoj k jídlu. Je tu ještě vždycky jeden zdroj. Váš kameraman. Pojď tam! Sorry, kámo. Pojď. Padám. Byl jsi trochu hladovej. Jo. Takže kameraman si odskočil na záchod. Tento Discovery Channel, tento channel dokončím sám. Třetí krok. Jestli už máte zdroj jídla, musíte najít zdroj, kde přespat. Vůbec nevím, kde jsem. Jsem někde náhodně v lese. Jsem ztracený v lese, rozumíte tomu? Musíte najít zdroj přespání. Pojďte, jdeme na to. Mezitím v alternativním vesmíru, kde se tohle nestalo ani nestane. Když už nemáte zdroj jídla, už vám nic nezbírá, tak musíte jít šišky. To je šiška. Jsem blázen. Jsem ztracený v lese sám. Nemám koho. Tebe kameraman.
Papíky je hnusné do zákazník. Chci se zase rozloučit s vámi. Tady končí. Tohle je poslední díl Lester v divočině. S Bohem. Ovšem, to jsem udělal. Ovšem. Po všech těch to děláme. Co je to tam? To je civilizace. Pojď sem, Nory! Kameraman. My to zvládli. No, to je cesta. A to je konec dílu Lester v divočině. Jak se máš? Myslím, že to natáčení bylo velice podařené. Budu slavný. A zdravím všechny, hlavně Nitra, pana kameramana. A chci poděkovat své mamce a tátovi a obchodní akademii. Děkuji, že jste mi dodali tento život. Mama svát.